používám jenom tenhle ten proč, protože mým jediným kritériem u mobilu je, když ho jdu kupovat, dílka výdrže baterky. Já nepotřebuji žádnou funkci, protože já hlavně od dubna do října, protože mám na starosti dělat i mluvčího v naší asociaci, tak mě volá skutečně strašně moc novinářů denně. Jo. Já vlastně jiný telefony prakticky nemám. Musíte mít třeba i číslo, je to už třeba neúnosné časem? Ne, všichni novináři mají můj mobil, protože v každé tiskové zprávě je na mě mobil, jo, kde je zdůrazněno, že jenom pro novináře a ne pro veřejnost, že dřív se ho předávali nějak novináři nebo předávali za lidem. Ne, takže to mají, všechno to mají zdůrazněné, jako v každém tiskové zprávě, že to je jenom pro novináře, ne pro veřejnost, takže to v drtí většině zachovávají ty lidi. Ale jako naopak mým úkolem je v asociaci, abych byl pořád na telefonu, protože se pořád to děje přes tu ruku a já na rozdíl od nějakých herců, zpěváků a podobně, tak já nebo my jsme aktuální zpravodajství, že jo? Že v ten den novinář to píše, že co se stovkama, co se jak prodává, kde je problém a tohle. To znamená, neste se to odkladu, to znamená, já mám přímo kolegové, mě požádali už před 7 lety, abych byl pořád na mobilu, protože je to psychicky celkem náročný někdy, abych okamžitě reagoval, protože když se nevyjádříme, tak nemáme možnost korekce toho problému, což je problém. A já jsem to slíbil, že jo, a mám to, já jsem zvolený jako viceprezident asociace, má prostě ve volbách, že jo, prostě jako členama. A slíbil jsem to členům našim, máme 249 cestovních kancelářů v asociaci a dali mi důvěru, tak já se to snažím plnit 100%, abych nesklamal, když už jsem kejvnul jako to. Takže já jsem pořád na mobilu a jediným kritériem je výdrž. Já potřebuji jenom uvozečí. A tyhle ty s velikýma displejema, to jsem měl asi jednou, dvakrát, okamžitě jsem to musel dát pryč, protože hrozně se vybíjí baterka. Jo. A já nemám žádný funkci, já nepotřebuji, jakoby, a já nemusím na mailu to řešit, sekretariát, všechno tajemnice a tak dále, ale co potřebuji, mobil. Jo, a být rychlej, jo. Tak jsme to odhalili správně. No, takže jediná je výdrž, jo. A tenkrát mi řekli, že tenhle ten má výdrž největší. Nebo v té době měl největší jeden. No, protože jsem zvyklý na Nokia, jako nějak na to psaní, tak už jsem nechtěl měnit, takže z Nokia, a která největší výdrž. Jiný kriterium nemám. Super, takže to může být i laciný mobily, všechno mě to vůbec nezajímá.